Ah.
to odehrajte. Dej si to, že Tohle vymýšlet, ty vole! Výborně, Patko! Vytáž!
Pavlíky na pravo! Na kříž! Pavlíku! Tak se chytá! Udělej to už je!
levý center kony. Pojď, Lajnu. Hele, kuře, kuře! Lajnu, škoda! Hej! Thank you.
Hej, pojď! Pojď, kuře, záda! Pojď, pojď, pojď! Pípi, hraje! Pojď, kuře, záda!